Ahoj, teto, ahoj. Ježiš, tebe to ale sluší. Ty jsi úplně vyrost. Jo. Koukej, jak jsi velký kluk teďka. Kolikže už ti je let? 12. No tak to mi ani neříkej. Hele, tady mám něco pro tebe. Pro mě dárek? Ano. Jak máš rád ty čokoládky dešničkové? Děkuju. No jasně. Pojď sem, ukaž se mi ještě jednou. No jo, já tě tak ráda vidím. Ahoj, Moničko! A to si představ, že mě ta Maruška dneska hrozně zlobí, protože ona prostě nosí jako blbý známky ze školy, kde se mě prostě moc nejde, minule nepoznala, kde je Česká republika v Evropě. Podle mě to není chyba těch dětí, podle mě to je tím, že ty učitelé prostě to nenaučí v té škole a ona to pak jako nosí, já vím, že ona je šikovná. Ona jako má spoustu zájmů a strašně dobře tancuje a ona je fakt jako šikovná, ale bohužel tohle asi není úplně její disciplína, no a nevíme teďka úplně, co s tím máme dělat. Ahoj. Tak čau, můžu dál? No jestli. Pustíš mě, jo? Teda. No, tak ahoj, ahoj. Můžeš se tady hodit bundu? No jestli, kamkoliv. Aha. Vy to tu máte, ale hezký. Jejda zase. Ty moje brejle. Ježišmarja, pokud se vám zvláštím. Ahoj, Páťo. Takže, všechno nejlepší k tvým narozeninám. A hele, já pro tebe jsem tady koupil pár dárečků, co jsem si říkal, že by tak korespondovaly s tvojí osobností. Hele, tady za první, to jsem koupil v dětském obchodě. To je prej původně na dudlíky určený, takhle to otevřeš. A dáš tam dudlík, ale já jsem si říkal, že by se ti to tam hodilo třeba na prstínky, nebo tak. Mhm. Jo, děkuji. Potom, jo. Potom jsem tady koupil, dočetl jsem se na internetu, že piškoty pro psy mají víc živin než pro lidi. Já už jsem to ochutnal, takže jsem jich pár vzal, jestli je to v pořádku. Chutnali mi a mají různý barvičky. Mm-hmm, a potom tady knihu Já a můj traktor. Jo, tak. Víš proč? Víš, jak jsem minule říkal, že máš ráda ty auta luxusní. No. Tak jsem si říkal trošku, že bys mohla se vzdělat trošku i v oblasti jiných vozidel. Takže já a můj traktor. To je super. A tuhle tu taštičku, tu si nechám teda. Tak všechno nejlepší. Tak, Patricie! Tady máš ode mě takovou drobnůstku. Počkej, Ježíš, ticho tam. A tady něco na tebe čeká. Ale co to je? To je živý? No já nevím, pojď se podívat. Hele. Máte všichni všechno? Chce někdo nějaký pití, jídlo, cokoliv donesu? Ne, děkuji, si zlaté. Ne, taky, já jsem úplně přervaný. Nevím, tak nevím, tak pohodě, děkujeme. Oh, tak si dáte aspoň vodu, ne? Ježíš, tak to vám tady takhle nechám. Tak když nemáte hlad, tak tady tohle to není jídlo, to je jenom taky zobání, tak si dejte tady chipsy a bonbonky. Helejte se, fakt nechce nikdo bramborový salát ani dort, je to tam strašně moc. Hele, to si představ. Já mám týka, že mám Mařenku, která je ve třetí třídě. No. A tam mají normálně učitelku, která se jich ptá na takový jako zvláštní otázky a chce po těch dětech, jako si odpověď, stalo se ti to někdy? Hele. Protože jakoby, hele, pojď, jak to řekneš. Mně přijde, že některý ty učitelé vůbec jako nemají takový ty jako zkušenosti s těma dětma, víš, co tím myslím, jakože? Hele, u nás protože, je to... Protože, vteřinku, pak mi to řekneš, jo? Protože já si trošku myslím, že v dnešní době už je jako jednodušší ten titul na to dostat. Víš, jak to myslím, jakože takový to, že tam nemají tolik jako těžkých těch jako věcí, víš, co myslím, jakože? No čus, ne, nerušíš vůbec. No hele, Libuško, já víš, jak mám Mařenku teďka ve třetí třídě? Tyjo, Markétko, výborný jsi to měl, byl to fakt dobrý, že jo? No, bylo to skvělý. No. No a co ten tvůj, nezlobí tě nebo tak? Ne, nezlobí mě. No proč tady dneska není vlastně? No on, Arnošte, pojď sem.
Pojď sem, já se musím s tou mluvit. Byl jako na... Je, promiň, já hned přijdu, jo? Jo, jasně. No, ahoj. Ano, drahoušku. Nepojdeme už. Ne, ještě ne. Já nechci ještě. Já si to dostávám do práce. To bude blbý, když odjedeme teďka. Nebude to blbý. Bude to trochu jít spát. No, nejdete, doufám, ještě. No, asi budeme muset točit. Ne, vůbec, tady je to úplně super přece. Arnoš tak říkal, že už by jel, ale já jsem ho přemluvila, že nepojedem, takže vůbec se neboj. Za 15 minut jedem. Já bych si dal, prosím, mám vyvolený sád. Jo, dobře, takže jenom ty, jasně. Tam si, děkuju. Lemončo, mám pro tebe geniální vtip, slyšel jsem ho teďka. No. Co zblází, že? Víš, jak se říká člověku, který jezdí po chodníku na kole? Ne. Kolem jdoucí. A já jsem jenom takového kolemjdoucího viděl teďka, když jsem já tady autem, tady u vás jsem přijížděl právě. A já tam jedu tím autem a vykřičím na něj z okýnka. Ha, co ty kolemjdoucí? No prostě víš co, a úplně on to vůbec nepochopil, ale on jel prostě kolem na chodníku, takže kolem jdoucí, protože jakoby jde tím kolem, že jo, chápeš? A taky jsem mu to řekl a on úplně, já to nechápu. No jo, no. Taky nechápal, ale prostě tak víš co, když ten vtip, tak je to prostě hrozně vtipný, jo. No já musím tam jít za nima, takže jenom... Jo, no. Ale dobrý vtip, no, jasně. Dobrý, jo. No, jasně. Ale počkej, ale já jsem ho vyprávěl. Mařenko, nech to, nebo to rozbiješ, nech to, jo, pojď pryč. Ne! Jo, dělej, pojď. Čup. Něco dobrýho dostaneš, něco dobrýho. Pojď. Pojď, Mařenko, musíme přebalit. Pojď sem. Neboj. Ne. Čus. Tak co, ty vole, svek mikina, dobrý. Co ty, jak se daří, víš co? Jo, jsi koupil nový brýle, no hoodie. To je super, no. Co jinak, jako víš jak? Jsme se to neviděli, takže jako no, vidím taky... nějaký ten osobnostní jako rozvoj tvůj. No já tvůj taky docela právě. Jako... Já jsem se konečně našel v tom životě. Jo, já to vidím, no právě. Yes. Jak dlouho, že jsme se neviděli, třeba 4 roky? Nějaký ten pátek už to bude, hej, no. Jsi úplně takový jako jiný. Díky, jsi taky posunula. No a co ty jako tak děláš, jako víš? Já teďka studuju a... Tyve, nuda, víš já. Tak já přijdu. Tak. To nemůže mít, to je takové vrtat. Zaťukej úplně divně. Neslyším nic, takže doufám, že jo. Zaťukej divně. Hele, leď se. Mám pro tebe perfektní vtip. Teďka jsem slyšel, jo. Hele. Víš, jak si říká,